to víš, že zůstanou. Je jaká je, až ji zítra spatříš u pláže. V maličké cukrárni, najmenšej na světě, boli dve stoličky. A ty se ptáš, co já, jsem zdráva, jak se mám, no žijem, jak se dá. Ty jsi má levandulová. Doufám, že nie si lehká moc a šlapeš len po schodoch.